Ahoj, autohlídko. Aha. A nazdar, Penny. Co pak to probíráte? Vypadá to na rozdílné názory. Že jsi se zeptala Meta, Franka a Hektora, jestli se taky můžeš připojit k autohlídce. To je super. Tak proč jste naštvaní? Řekli, že tě nechtějí, protože jsi holka. To je trošku tvrdé, ne, Mete? Holka by prý toho nezvládla ani z poloviny tolik jako kluci. No, když už o tom mluvíme, vypadá to, že máte před sebou další případ. Jej, Damane. Došlo k sesuvu půdy a tanker Tyson nemůže projet. Tohle je úkol pro autohlídku. Ale ne, Hektore, zvuk tvého motoru. Vždyť vyvoláváš další sesuv. Dávej pozor. Jak ti je, Hektore? Jsi zraněný? Myslíš, že nebudeš moc létat a výjezd zablokovali kameny? Co s tím? Dobrý nápad, Franku. Máš velkou sílu. Možná by si mohl otlačit kamení z cesty. Zaber, Franku. Pořádně. Zkus to ještě silněji, Franku. Ale ne. Co s tím teď uděláme? Máš nějaký nápad, Mete? Že potřebuješ, aby ti někdo dovezl nářadí. Někdo, kdo umí létat. Jo, Matt, říkala jsem si, že tě určitě napadne Penny, když se vy, páni kluci, nedokážete s tou situací poradit. Penny, autohlídka má potíže. Sesuv půdy je uvěznil a nemůžou se dostat ven. Pomůžeš jim? To je od tebe moc milé, Penny. Tak jdeme na věc. Podívej, tady už letí Penny a má pro vás něco, co vám pomůže. Matt říká, že ti děkuje, Penny. Je tam všechno, co potřebuješ, Matte? Haha, říká, že tři silní, chytří kluci jako vy se určitě zvládnou ven dostat úplně sami. Jen to bude stát trošku víc práce. Jak se máte, autohlídko? Vypadá to, že záchranná akce zabrala trošku víc času, že? Penny, Frank říká, že se ti omlouvají za to, jak tě včera podcenili.
A rádi by to napravili. Chceš se na jeden den stát členkou autohlídky? To jsem ráda, že jste se poučili. Nezáleží na tom, jestli jsi holka nebo kluk. Hlavně, když jsi šikovný a máš chuť řešit zapeklité případy. Tak se mějte, autohlídko. Jste teď mnohem silnější. A díky za záchranu kluků, Penny. Autohlídka. Ahoj, Mete. Jak pak se dneska máš? Ale ty máš narozeniny, tak v tom případě si dnešek pořádně užij. Máš zrovna hlídku? Možná by ses měl nejdříve nechat spravit ten majáček. Už ho máš pokažený nějakou dobu. Možná pro tebe bude mít Frank jeden náhradní. A už jsme tady, na požární stanici. A podívej, Frank je zrovna tady. Ale ne. Frank nemůžeme to vypůjčit jeho majáček, protože ho ztratil. A ten, co měl jako náhradní, je pokažený. Taková hloupá náhoda. Hej, Mete. Možná sanitka Amber bude mít náhradní majáček. Třeba by ti ho půjčila. To je pěkné. Frank se nabídl, že pojede s tebou. Super, a tamhle už je Amber. A s majáčkem. A tady už přijíždí Matt s Frankem. Ale proč vypadá Frank tak ustaraně? Mattův majáček je pokažený a bude jeden potřebovat kvůli dnešní hlídce v ulicích. Možná bys mu mohla půjčit svůj Amber, když už má dneska ty narozeniny. Vypadá to, že Amber má asi naspěch. Hádám, že bude svůj majáček potřebovat kvůli pohotovostním případům. A tak co kdybychom navštívili Toma? Vsadím se, že v jeho garáži už se něco najde. Frank má pravdu. Vy dva byste se měli rozdělit, abyste mohli sehnat náhradní maják a v poledne se znovu potkat na policejní stanici. Hej, Tome, Matt potřebuje nový maják. Máš nějaký? Cože, ty nemáš ani jeden? Tak to je zvláštní. Taky vypadal, že má pěkně naspěch. Jako dnes každý ve městě aut. Chudáček, Matt, pojeď. Ještě pořád máme trochu času, než se máš setkat s Frankem. Pojďme se projet po městě, třeba narazíme na někoho, kdo bude mít náhradní majáček. Podívejme se, hodiny ukazují, že už je skoro poledne. Měl by se zvrátit na policejní stanici, kde už čeká Frank. Možná bude mít dobré zprávy. Teda to je divné, Frank tu není. Kam se dneska všichni poděli? Party s překvapením. Tak proto dneska měli všichni naspěch. A podívej na všechny ty majáčky. Jenom chudák oslavenec žádný nemá. Počkej, vypadá to, že tvoji kamarádi pro tebe něco mají, Mete. Dáreček. Co by to mohlo být? Nový majáček.
Hodně štěstí k narozeninám, Mete. Ahoj, kamarádi. Léto je konečně tu. Máte radost? Dávejte pozor. Co pak to bylo? Zdá se mi, že tlak vody v kanalizaci byl asi moc silný a rozbil hydrant. Zavoláme na pomoc autohlídku. Autohlídko, koukám, že zrovna sledujete situaci ve městě a viděli jste, co se stalo. Pojďme hned za Tomem a Tysonem. Co říkáš, Mete? Že nejdříve musíme postavit Tysona zpátky na kola? Jak to ale uděláme? Tom říká, že by mohl použít svůj vleční hák, ale bude potřebovat pomoc. Franku, Met navrhuje, že by Tomovi mohl pomoci tvůj žebřík. Výborně. A teď musíme zastavit ten únik vody, že, Mete? Tysone, Met říká, že půjdou s Tomem prošetřit celou záležitost. Ty zůstaň tady a hlídej, aby tudy neprojížděla další auta, OK? Uvízla tam obrovská škeble. Musíme jí pomoct ven. Tome, máš nějaký nápad? Že máš sebou náhodou olej? A ten pomůže škebli ven? No tak OK. Met říká, že Hector by měl vzít plechovku s olejem a políp jim škebli pěkně okolo. Doufám, že to bude fungovat. Ano, funguje to. Výborně. Díky bohu, že jsi měl ten olej s sebou, Tome. Tohle by mělo uvolnit tlak z kanalizace. Pojďme se vrátit zpátky do města. Tlak už se srovnal, ale pořád tady máme tu obrovskou louži. Co s tím uděláme? Že máš prázdnou nádrž a tak můžeš tu vodu nasát? Co si o tom myslíš, Mete? OK, jdeme na věc. Dobrá práce, Tome. Teď vypadá silnice jako dřív. Děkujeme i za tvoji pomoc, Tysone. Na viděnou všichni a užijte si léto.
Autohlídka. Haló, Suzy, vstávej. Máme před sebou velký den. Veselé Vánoce. Jsem zvědavá, co pak ti Santa Claus přinesl. Ale ne, Suzy. Vypadá to, že tvoje dárky se někam ztratily. Víš co? Zavoláme autohlídku. Kamarádi! Suzy přišla o všechny vánoční dárky. Můžete jí pomoct? Mete, ty myslíš, že dárky ukradl někdo konkrétní? Kousky roztrhaného balícího papíru. Dobrý postřeh. Snad toho zloděje najdeme dřív, než otevře všechny Suzyny dárky. Podívejte, vypadá to, že se zloděj vyplížil zadními dveřmi. A asi jsme ztratili stopu. Hektore, myslíš, že bys nám mohl pomoci najít toho zloděje? Kde nic, tu nic. Počkat, co se to děje tamhle? Moment, tohle jsou přece Suzyny dárečky. Zase ten nezbeda Tyler. A ještě k tomu se nám snaží utéct. Nejlepší bude, když řekneme Mattovi s Frankem, kde teď Tyler je. Mete, Franku. Hektor už toho zloděje našel. Honem. Musíme za ním. Počkat, proč zastavujete? To bylo chytré, Franku. Tyler říká, že ukradl Suzyny dárky, protože sám žádné nedostal. Přesně tak, Tylere. Matt má pravdu. Dárečky dostávají jenom hodná autíčka. Zlobivá nedostanou nic. A tady už máme Suzy. Je na čase vrátit jí dárky, Tylere. Tyler je smutný, protože nic nedostal.
Ty máš ale štěstí, Tylere, že je Suzy tak hodná. Veselé Vánoce všichni.